Čau. Ahoj. No jasně. Ty jo, dobře chumelí. Jakože fakt se rozchumelilo pekelně. Pustý. Zasávku, přestávku. Zasávka no, je to tak. Ona to spadla. Ona měla spadnout. No nějaký pád, pojď, ať je sranda. Ne, já nechci zlámala všechny nohy. Ne. Nechci padat, vidíš, tady je nějaká jiná cesta. Jak to mám dělat? A už jedou, posilněný v Milovech. Plná salátu. Co, Kaji? Salámu. Salámu? Ne, salátu. Co dali, než plouchá ti smažák v žaludku? Mě plouchá maják. A to by brouku, co ti plouchá v žaludku? Ne, něco taky plouchá, ale žaludek to není. Ježišmarja, mrtvola. Tady někdo zdechl. Ajajajaj. Ajajajaj. Zdechlina. Ale kde ho necháme, tož co, ne, no. Ne, to tady necháme. Každý šmidem. Propichni ju. No a sice to nevypadá, ale je 5 hodin. Začátek února, takže se nám šeří. Ten mobil to dělá jakože je krásně světlo, ale není. A my už skoro nevidíme, že? Tak kdybyste si mysleli, že kecám. Tak nekecám, fakt už je skoro tma. A zase na tom videu to tak nevypadá, čeči. Zase to vypadá světlý, že? To je divný. A přitom je tady tma. Pytli. No, a v reálu je to tak o 3 clony tmavší.